Takže při volbě radních výsledků teda do rady bylo vydáno 15 hlasovacích lístků, odevzdáno 15 hlasovacích lístků, platných 15 hlasovacích lístků. Kandidát číslo 21 obdržel 5 hlasů, nebyl zvolen. Kandidát číslo 2 paní magistra Kazecová 5 hlasů, nebyla zvolena. Kandidát číslo 3 pan doktor Perpach 10 hlasů, byl zvolen. Kandidát číslo 4 pan inženýr Rudulík 10 hlasů, byl zvolen. Kandidátka číslo 5 pan inženýr Kastera 10 hlasů, byla zvolena. Děkuji všem zvoleným a Zvěří rajčata.